Sledujeme příběh Karla Čupřiny, dočasného ředitele organizace Spektrum. Nacházíme se v úrovni, kterou označujeme stupněm 1. Tato úroveň je charakterizována takto. Formulování myšlenek, zejména v psané podobě, je pro nás obtížné. Míváme problémy s nasloucháním, informace předáváme ostatním pouze na vyžádání a naše reakce na nečekané situace nelze předvídat. Karel, jehož komunikační vzestup sledujeme, se v minulé lekci učil především zavádět jednoduchá pravidla do komunikace v jeho organizaci, vycházet s klíčovými lidmi a zaměřil se na schopnost srozumitelně sdělit to, co považuje za podstatné. Podívejme se, jak se mu s nově nabitými dovednostmi žije. Karel se skoro plíží do ředitelské kanceláře. Tak doufám, že mě nikdo neviděl. Chce mít chvíli klid. Poslední dobou pro něj byla práce hektická. Zapíná počítač a kontroluje poštu. No jo, ale hned první mail ho zaráží. Příští týden přijede předseda správní rady Vávra, který je znám svým špičkováním a vyžadováním preciznosti. No, to nám ještě chybělo. Kde je Jana? Karel s ní musí rychle mluvit. Jani, přijede Vávra, tak si to prosím tě vem na starosti, jo? Karle, když paní ředitelka čekala nějaké problémy, tak mi vždycky dávala písemné požadavky. Dobře se mi s tím pracovalo, měla jsem to hezky přehledné a přesně jsem věděla, co musím udělat. Napíšeš mi to taky tak? Dobře, tak já to odpoledne napíšu a dám ti to, jo? Tak, děkuji. Tak ahoj. Karle, máš chvilku. Já jsem rozbila naše auto. Já jsem odřela nárazník. Co mám dělat, co mám dělat, s kým to mám řešit? Prosím tě, hlavně ne s Frantou, hlavně ne s Frantou. Tak. Mám jiná španí si porady, strašně. Tak běž za údržbářem, on ti poradí. Za údržbářem? No, za údržbářem. Tak jo, dík. Karel se pouští do instrukcí pro Janu, aby to už měl rychle za sebou. Jano, je potřeba připravit přijetí pana ředitele Vávry. Je nutné, aby vše proběhlo bez komplikací. Dělej vše tak, jak jsi byla zvyklá za naší paní ředitelky. Přijede příští týden ve středu. Nesmíme si uříznout ostudu. Díky, Karel. Karle, je tady pan Holý, to je ten pán, co tu byl minule na pohovoru a chtěl by vidět, jestli si ho vzal nebo ne. Ano, samozřejmě. Já vás teda beru. Gratuluju. Tak to jsem moc rád. Já bych teď jenom potřeboval vidět, co má pane dneska. Pane Holý, prosím vás, já mám teď spousta práce. Tady má sekretářka, tak ta má zodpoví ráda vaše veškeré dotazy. A, dobře. A já vám přeju krásný den. A děkuju, děkuju. Mějte se hezky a uvidíme se zítra. Moc děkuju. Tak, tak. Tak já jenom nevím, co mám přesně. Práce na počítači Karla baví a krásně ubíhá. Popoledně si vzpomene, že ještě nepředal instrukce k příjezdu pana Vávry Janě. Jana slibuje, že se na to vrhne hned po podepisovací čtvrthodince. Podepisovací čtvrthodinku tu má Karel opravdu rád. Jen sedí a podepisuje papíry. Jana si mezitím otevřela list s instrukcemi a čte si ho. V očích spoustu otazníků. Karle, a kdy ten Vávra vůbec přijede? Víme, co mu dáme k obědu? Ty tušíš, kam všude se bude chtít podívat? Děláš to snad každý rok. Tak snad víš, co a jak ne. Udělej to jako vždycky. A zase Jana. Tentokrát s omluvným a trochu vystrašeným výrazem. Karle, já ale vážně nevím, na kdy to mám připravit. Poradil bys mi, prosím. Ne! Já ti prostě nemám čas. Zavolej někomu, zeptej se, prostě si nějak poraď. Vávra přijede až ve tři, takže s obědem si nemusíš dělat starosti. Rychlým střihem jsme se posunuli k večeru. Karel odjíždí a na parkovišti potkává Janu. Jano! Já jsem se chtěl omluvit, že jsem byl dneska tak nepříjemný. To je ten stres, vždyť víš. To je dobrý, Karle. Však to nějak zvládneme. Tak jo. Ahoj. Ahoj. Jana odjíždí. Karel se za ní chvíli dívá a říká si, jak je rád, že má další den za sebou.